Chceme určit limitu posloupnosti minus 1 na n krát 3n minus 8 lomeno n na druhou plus 13n plus 40 pro n jdoucí do nekonečna. Jedná se o neurčitý výraz, protože posloupnost v čitateli limitu nemá a je neomezená a jmenovatel jde do nekonečna. Budeme postupovat tak, že máme limita n jde do nekonečna, opíšeme minus 1 na n a z výrazu 3n minus 8 vytkneme dominantní člen, kterým je n. Tady n krát 3 minus 8 lomeno n. Ve jmenovateli je dominantní člen n na druhou, který vytkneme a dostaneme n na druhou krát 1 plus 13 lomeno n plus 40 lomeno n na druhou. Zkrátíme n a máme limitu pro n jdoucí do nekonečna minus 1 na n lomeno n krát 3 minus 8 lomeno n lomeno 1 plus 13 lomeno n plus 40 lomeno n na druhou. Minus 1 na n lomeno n už není neurčitý výraz. Jedná se o omezenou posloupnost. Lomeno nekonečno. A omezená posloupnost lomeno nekonečném jde k nule. 8 lomeno n jde k nule. 13 lomeno n jde k nule. A 40 lomeno n na druhou jde taky k nule. Dostáváme tedy výsledek 0 krát 3, což je 0.